Dámy a pánové, vítejte na Galaxy Unpacked ve značkových prodejnách Samsung. Ambasadorkou Samsung značkových prodejen a pak se těším, co všechno mě s novým zadkem čeká. Nové rozlišení, nové čočky, nová Ultra HD videa, nové fotky. To je prostě velká výzva a já se na to strašně moc těším. Sám za sebe můžu říct, že nejvíc ocením asi teda Folda 6, protože na tom se dají výborně psát i scénáře a sledovat filmy, jak vítám na různé soutěže sportovní a hlavně na hodinky, protože já jako běžec a ultramaratonec to rozhodně ocením.